vůbec, nějaký bytý, to je prostě absolutní, se podívej toho světa. Takže to ani nebyl úmysl, že by to dělal. Jo, to znamená, že by se to špatně rozuměli. Já zastupuji spíš v tom směru, nebo jsem nakloněn tomu směru, že by se to prodalo, to střežisko, rozprodalo na byty, že by se udělal nějaký, udělal se nejenom vize, ale udělal se nějaký plán toho, nebo projekt, který ty vlastně hovořil za to, že by si tam každý koupil tu svou bytovou jednotku. Jo, za nějakou část. Třeba právě ty peníze, které by se za to získali, by se mohli použít právě na to střednictvo tady u rozhodní. To by měly dělat peníze. Říkám to správně určitě. A za ty peníze by třeba, já neříkám, jestli by to stačilo, to je opravdu potřeba nějaký projekt, musí být nějaký odborný. Ale myslím si, že 80% by určitě stačilo na to, aby se to střednictvo tady udělalo. Tak to, to není tak, že bych něco říkal, že bych chtěl. To je to samé, jako co se týče vlastně ty výstavby vlastně do toho Hřbitova. Taková nějaká předběžná kalkulace byla, mám takový počet kolem 27 milionů nebo až 3. A jako samozřejmě na to, za to ty parcely nebyla. To by byla ta cesta teda od školy do Hřbitova. Ale já jsem to zjišťoval a já si myslím, že třeba reálný je ve Starkově prodat metr takovýhle zasíťovaný vlastně stavební parcelí je možno prodat od 300 do 350 korun. Což vlastně částečně uhradí právě ty sítě zasíťování těch pozemků. Jo? A i když to neuhradí celý, tak stále je nějaký zbytek peněz, ale to už si myslím, že by se dalo řešit nějaký úřadovat z toho část. Dalo by se na to zavalat kůčka, protože v podstatě není to úplně ideální cesta samozřejmě, ale zase na druhou stranu nám to přinese právě ty peníze v tom počtu obyvatel a v tom, že budeme třeba ve školy děti. Takže to není jako, že bych tady jenom řekl, že mám nějakou vizi. Jako já, jestli jsem moc vizi povolal, tak jsem povolal, protože to mám, že jsem se to spočítal. A jako nemyslím, že bych jenom počítal až tak úplně špatně. A z matiky jsem taky vlastně tak špatně nebyla, že jako stojím si za tím, co říkám. To takhle pak ale vypadalo to, že by jedno zastupitelé z těch minulých volebních období nic nedělali. A byl problém v tom, že nebyly pořád převedeny na obecní pozemky, což jsem tady vyzdvihl, že se nám to podařilo udělat, že jsme ty pozemky už konečně všichni získali, už dokonce vlastníme i pozemky na Solovicích. Celý Solovice pomalu jsou naše ročky, akorát tam táborem je jako rezerva obrany, to nám zatím nevydali. Takže tam je ta louka, co je na Zajdlerovi, máme ten tábor, už je taky obecní. Prostory naproti zdravotnímu středí. Obecní. Takže teďka už nebrání nic, tomu by se začalo teda plánovat, ale brání k tomu stavění, že nemáme za to zasíťování. A v té době, když se tohle dělalo, tak tam byl problém v tom, že nebyla taková jako chuť to prodávat cizení lidem. Tady, jo? To zastupitelstvo předtím řeklo, nemají místní kde vyhled a nebudeme to dělat, nemáme na to peníze, jsme to museli zastavit třeba u toho projektu zdravotního střediska. Jo? Tak tam jsou varianty. Jenom byty, že se tam zdravotní středisko nechá dole. A je i harmonogram prací s tím architektem Krtičkou, manželem paní doktorky Krtičkovi z ateliéru Tsunami, kde máme kolik vystál projekt, kolik bytový náklady, všechno. A vždycky jsme udělali jednu fázi, musí proměnit zastupitelstvo, aby jsme se dostali po tu studii a řekl se, dál se to nebude pokračovat, protože nemáme na to, že nevíme přesně, jak dál. A je to ale jenom pokračovat. Je to všechno připravené. Na tu kanalizaci je připravené, pozemky jsou připravené, prostě všechno je připravené. A teďka se teda musí rozhodnout, čemu dáme prioritu a jak to budeme dělat. Jo, to je, a s tím, že jo, taky jsme zjišťovali, nebo já jsem hlavně zjišťoval, jak někdo jiný, jak okolní obce a města prodávají zasíťované pozemky. Když se to na začátku toho obdobního v půlce minulého letního období se prodávaly pozemky v obci naší velikosti kolem 90 km čtvereční zasíťované. S tím, že to vlastně bylo dotované, aby tam ty lidi přitáhli. Vůbec neměli úmysl jako paní dostávat a v Poříčí se prodávaly pozemky za 400 Kč metr, kde to je hned tam obrovnou. Takže se to pohybovalo od těch 90 do 400 Kč podle velikosti. Takže Starkov zase není taková lokalita, která je úplně nejlepší. Takže mám trošku strach, ale když by se to povedlo, tak lidé zabijí. Ale
musíme taky zvážit tu možnost, že pozemek v této cenové relaci si nekoupí místní člověk. Koupí si někdo, kdo má povolání, který mu umožňuje si tu částku dělat, protože když jsme z pozemek za těch 350 tisíc k tomu za 2,5 milionu barát, že někde se dostaneme ke 3 milionů na ten dům. Teďka tady musí být auto, nejlépe dvě, protože když bude rodina s dětmi, potřebuje tam jezdit, tak mám celou jeden práce, to znamená, že se potřebuje auto taky. Hodně se stává, co jsem zjišťoval, že vlastně ti lidé, kteří si koupí v těchto satelitech, město tam chodí jenom přespávat. Dost často se majitel, živitel, podnikatel nepřihlásí k trvalému pobytu, přihlásí maximálně ženu a dítě v lepším případě, protože by musel změnit sídlo firmy, všechny, když bude vlastnit auta nějaký, jo, podnikání, techničáky, všechno přepsat. Je to komplikace v tomhletom směru. Pak je další riziko, a co je, taky, že mám kamaráda starostu z Kramolí, který tam teda za tu jeho hranu se zvýšilo o 300 obyvatel, která se zvětšila, že ty lidi si ráno v 7 stanou, s manželkou odjedou, naloží svoje děti, odvezou si je do školky, do místa svého pracoviště. V 5 hodin si je vyškončili zaměstnání někdy v dílu, protože ty lidi, kteří dělali peníze, dělají 8 hodin, že by si odpíchli v 6 a ve 14.00 přišli domů. A vyzvednou si děti a přivezou je zpátky. Takže dost často se stane, že nejsou ani přihlášení, ani přivítí děti chodí do školy. A ještě ke všemu dost často se nakrávají si velký problém, že to je takový cizolivý prvek. Nejsou to takový ty pravý věkovaní, kteří jsou zvyklí, že si chodíme všichni do talíře a mají požadavky na tu obec, aby fungovala jako město, na ten panelát, který mohl být do tří. Mají takovou tendenci jako jenom prostě přikazovat, určovat. Takže to je teď potřeba zvážit. Takže když já si spočítám optimální obsazenost toho sídliště, který postavíme, odečtu si ty přijatelné ceny, které asi si myslím, že se tady prodat, tak stejně nám tam nějaký podíl se zůstane a nebude se tak snadno nahrazovat, jak to třeba na ten úvod vypadá. Nemůže být přání odcem myšlenky, když se správně říká. Něco si přeju, tak si myslím, že to tak bude. Tak většinou nebyla. A já nejsem nikdy žádný pesimista, který by něco nechtěl. Nikdy se všemu do věci, které jsou až stejně nesmyslný, ale myslím si, že jsem optimista realista. Takže když si spočítám, že nějaká částka mě z toho vyjde, tak si pokrátím třeba na 60%. Z toho budu počítat. Z toho si myšlím. A i s tím výdělkem toho zdravotnictví. A jen tak zkusme, jsme ho poslali jak na internet, tak přes realitu to zdravotnictví, který by se někdo našel. My na tom tady naplánovali, že bychom z něj měli mít aspoň zisk 2 miliony z toho prodeje. A za ty 2 miliony tady udělat to zdravotnictví, že jsme tady dole. Projektem, čištěním, protože to, teďka nevím, jaké jsou požadavky tam na hygienu, prostě kupa věcí, novýho zdravotního střediska se úplně jiná, než u starého zdravotního střediska, který běží, který jako lidi jenom se doplňuje nějaký věcí. Takže taky se to musí zvládnout. No a to nikdo zájem neprojevil, ale je pravda, že jsme neměli žádnou masivní reklamu a nějaká vůle nebyla, ale to bylo nechvěděl, jak je. Ale jsem připravený o tom dál jednat a když se to povede, budu pro. Na něco jsou dotace, na něco nejsou. Jsou dotace právě na to čistí sportoviště. Nejsou, právě to je problém. Počkej, na sportoviště jsou dotace v tom stylu, když o to požádá nezisková organizace nebo někdo, kdo se zabývá sportovní činností. My jako obec bychom získali třeba na sportoviště, co jsem zjistil, tak když by jsme získali, maximálně 20%. Jo? Takže když třeba je vypracovaná studie, i plán už je udělaný na sportoviště u školy na zahradě, že by se na vždycky ještě rozšířilo o sportoviště, kde by bylo běžecká dráha, doskočiště a takový univerzální hřiště s vysokým plotem na různý hry, které to byly asfaltovaný, že by tam to nemalo z čáry, že by se to hodilo na to, nesplnilo by to svého hodně přesně ty rozměry.
nějaký dobu přesunu, že jo, a je tam, byl tam rozpočet asi 2,5 milionů a z toho jsme dostali 20%. V té době, před těma 6 let, to bylo asi ještě. A taky to leží v šuplíku. Takže ono zase dělat projekty, jenom v šuplíku je taky škoda, jo, je taky stojí peníze. Ale to školní hřiště náhodně je, ne? Ale, jo, ale co bys tam chtěl jako nahoře na tom školním hřiště? No tak dobře, to tam je existuje, a zrovně třídisko tady existuje kolik roku, a ještě se do toho vlastně na toho to zákonu. Když to chceme prodat, když to chceme na naše peníze, protože jenom tak jenom aby to přežilo. Rudo, ale na Špitovice taky dostávají dotace. Na Radvanici dostali dotace, jak to tam Ale počkejte, my musíme si zvážit, kterou dotaci budeme chtít, protože když jsme povinni mít spoluúčast, to bez spoluúčasti nejde. Takže první musíme mít projektovou dokumentaci, to je peníze. Pak musíme mít požádáno stavební povolení. A teprve, když tyhle dvě věci máme, můžeme požádat o dotaci. A teďka jsou ty právě ty procenta. Někdo dotaci je 20%, že dostaneme dotaci, někdy 50%. Nejlepší je u té kanalizace a čističky, kde to je, když to je dobře udělané, až 90%, tam je 10% spolení dodat. No ale z 30 milionů nebo z 20 milionů 10% je kupa peněz, něco bude stát projekt. A z čeho chceme zaplatit jinou dotaci, tak budeme chtít dělat čističku a to, aby jsme se mohli jenom z místa. A nebo budeme chtít opravit zbytok a tam budeme doplácet 50%. Třeba Hronov dostal taky dotace, že jo? Ale mají třeba jenom 95 milionů svoji spoluúčast na těch dotacích, který oni musí dát ze svého rozpočtu. A k tomu ještě za asi 15 milionů projektový dokumentace. No, takže to je prostě potřeba tohle, že všechno vědět, protože to všechno má svý souvislosti. Není to možné. My chceme tuhle cestu, my chceme tam to, a ty to starostu nechceš, a ty to brzdíš. Tak dobře, tak si nad každým tím projektem, nad každým tím kouskem sedneme a zjistíme, co to obnáší. Ale nemůže teda na mě nikdo chtít, abych já teda rozpracoval si jako tu přípravu, i vlastně v míhlově se to tam musí vejít. Tak dobře, tak si tuhle dotaci si vezmu. Místo starostu, tam mám dotaci, jeden člen se skupina zaslal tam dotaci, další. Připraví to, tak jak ten objednací řádu a přinese to na to zasedání. Uděláme dohodu s tím člověkem, s tím členem zastupitelstva o provedení práce, ohodnotíme jeho práci nějakými penězmi a zaplatíme mu. A nebo teda musíme najmout člověka, který to bude dělat. Nejideálnější stav je, kde vlastně na té obci to mají rozdělené, takže starosta dělá takové ty běžné věci a místo starosta dělá celá dotace. Jo, takže nebo člen zastupitelstva. Třeba takový suchý důl, tam ani nemají uvoleného starostu, ten normálně chodí do práce, ale každý člen zastupitelstva má svou agendu. Každý něco prostě dělá. Jo, ale je strašně složitý říct, starost to zažít, tohle zažít, tohle zažít, tohle. Já když teda mám něco zodpovědně vysvětlit, tak já musím si k tomu přičíst minimální zákon, který s tím souvisí. A udělat si kalkulaci, najít všechny předpisy související s tím, aby tady něco neplácal. Prostě nejde, abych já ten plácal. A proč tady to není rozdělit? Však ne, co si musíme rozdělit, že jo? Jo, taková, to je na 14 dní na měsíc, že jo? A však to nejde, to je to tak to nějaký čas, to je všechny nás je 90%, 90%, 90%, 90%, 90%, Prosím tě, Rudo, v tom suchý dole, co znal jako vzor, tam mají uvolněnýho starostu a dalšího lidi, mají, no tak pak tam může mít každý nějaký, ale však já to říkám, že tady jsou zaměstnaní, které se o to mají starat. Ale však jo, však jako se o to staráme, ale proto říkám, že se můžu starat jenom v tom. Tak nedávej vzor nějaký suchý. Ale teď já jsem tohle to říkal, už bych nemohl dát vzor suchý důl. Však já jsem kolikrát říkal, že největší úspora by byla, kdyby tady byl neuvolněný starosta.
Koukněte se do rozpočtu, kolik by se ušetřilo peněz a rozdělíme si ty činnosti mezi sebe, lidi jako to zastupitel jsem to takhle klidně může udělat. A klidně budu brát ten vzor, jako je suchý důl a žerno, že jo. Když jako bylo vyhlášena nejlepší obec Královéhradeckého kraje, když jsem to navrhoval každému zastupitelstvu. Jako, a říkám i, že těm lidem, kteří by to dělali a nejsou uvolnění, tak to klidně můžou udělat a dostat zaplacený v roce. Máme to zaplatit někomu úplně cizímu, kterýho se najdeme někde z cizího města, anebo to zaplatit jednomu zastupiteli, který eventuálně má čas a chodí to dělat. Takže tady jsem neřekl, že to musí si rozdělit všechny. A že tady jsou dva úředníci, vynáleží na to, že tady je placený starosta a dva úředníci. Jako tím jsi vlastně to řekl, a že teda vlastně ty lidi málo dělají, a se s tím hodí. Tak já říkám, já se tomu nebráním, ale potom teda si musíme ujasnit, kterým směrem se vydáme a to zastupitelstvo zadá, ale nemůže se to rozpříštit na dotaci. Na hřbitov, na dotaci, na kanalizaci, na dotaci, na tohleto, na tohleto, na tohleto. To prostě není jeden člověk schopný udělat, aby zodpovědně byl připravený odpovědět všechny věci a aby to fungovalo tak, jak má. Prostě nejde. Já myslím, že už jednou vstupuje tak daný, tak jak to zastupitelstvo tady je, tady zvolnění starosta, zastupitelstvo s tím souhlasil, tak proč zase se to vybírá úplně z druhé strany. Dávat konstatu, dávat na příklad, dobře dál. Ale proč se to zase rozebírá z druhé strany, tak jednou už to je odsouhlasený, tak já to nechám. Je to debata, jako vedno. Ale je to debata, nezlobte se na mě na nic. Ale já jsem to debatu, já se to vrátím. Je lepší, když se to řekne tady, když se to řekne tady, než aby to někdo vykládal. Ve svých nějakých debatních kručcích, co to má, v hospodě já třeba, tak je lepší si to prostě říct. To, co každý má jaký názor. Ale dělá by to nějaký smysl. Ale to má. Teď se tady zrcadlej se tady nějaký názory v určitý části obyvatel. A my jsme povinni umět vysvětlit. My zastupitelé. Každý z nás sám za sebe a pak nakonec jako za celé. Teď se nám nepadne, když se řekne ten můj, proč to neuděláme, když se říkáme jako tohle. Je to dobře, že se to neuděláme. Já bych měl ještě jedno řešení. Já to on sedí tu na mluvě, nevím, měl mluvě, to uvadí. Tak když to někomu nabídli, že by ten barák koupil s podmínkou, že by dole budoval. Však tak to vysí, tak to vysí. Na to vysí, jo. Je to přes realitu vyvěšený na internetu. Můžeš si otevřít internet 2%, tam je tam. Vyselo to i těch, jako v těch prospektech ty realitky. Kdo se nezval? Není tam byla taková částka. 5 milionů. 5 milionů bez podmínky. Počkej, tam byla částka. 5 milionů bez podmínky. A 2 miliony s podmínkou, že on tam udělá to střed. Ale tak nebo by si ho tam udělal. No tak a za co uděláme to středisko? Postavit, dělat tam to středisko, ale on si spočítal, každý to mě spočítal ten kritička, je to za prvé, je to projektant Ink Architect, je to člověk, který má za manželku doktorku, ví předpisy související s tím, jak jsou, a spočítal, že když tam bude dělat zubní ordinaci odpovídající úrovně a ordinaci praktického lékaře, ještě s prostorem na malé rentgen pro zubaře, tak se do 2 milionů zbořenými ušinami. S tím, že by nahoře byly buď to 4 byty a ještě dole jedna garzonka, je x variant, jo. Takže to bylo vymyšlené tak, že když získáme 2,5 milionů, tak unecháme celý středisko a my si za to uděláme tady ordinaci tunelu. Ale zase jsem to nemohl nikdy říkat úplně naplno, protože musí nejvíc si souhlasit zastupitelstvo a i to veřejné mínění, že jo. To taky nejde tak, jak si to lidi mylně domnívají, že starosta něco řekne a to platí. Starosta může říkat jenom to, co mu co vlastně zastupitelství. Nic jiného říkat nemůže. Může říct, že já říkám svůj názor. To je absolutní. Ale víte, ale vole, já si myslím, že víc, ale to je zase můj názor. Dělat středisko dole pod kopcem, když má... Takže to je varianta. Já bych to nevěřil.
jsem nebyl na těch. Ale když se na to zeptá, tak ho odpovídá slušně. Tak to řekni jemu, tak se zeptej, proč se to nevyřeší. Ale jaký máme návrh? Ten návrh je daný, ty to říkal, že už je vypracoval na studie a potom o dalším se nejednalo. Peníze nejsou. Já prostě to nechápu. Když nebudou prachy, tak stejně nemůžeme postavit nějaký nový zdravotní středisko. A že by se to prodalo, když by se prodali, tak bude na to středisko. Dobře, ale to bychom si měli o tom někde povídat. Ale že určitě ne, ale to se může tady vyprávat. Takže jdeme si do pilu.
zvýší něco z bude, jako když má platit daně, a když by ty daně dala státu, tak nám dala třeba 20 tisíc na konci roku. Jo, můžeme to zkusit. Ale bylo by dobrý teda, abych to nejednal jenom já, a nějak se s nima domluvím, protože ho zasloužil to, protože skutečně z toho vzniká mylný dojem, že starosta ne, starosta něco dojedná, a pak to tak funguje. A hodně lidí, který znám, nejenom ze Starkova, ale i z řad mých příbuzných a takových, si myslelo, já mám kandidát na starostu a já pak ukážu vše. Já budu to dokonce jeden můj bratranec, jsem to pokoušel, už plánoval, ale před volbama, co všechno udělá jako starosta, pak byl rád, že jsem z toho bez zastupitelstva. Ale jeho představa byla ta, že on bude starostou a on bude rozhodovat o dění v obci. Starosta nemá moc, starosta má jenom pravomoc to vykonávat. To by si měl uvědomit každý politik, který státní, že nějaký minister nemá moc, ale pravomoc. A teďka je potřeba, aby komunikoval s tím svým zastupitelským sborem a aby ten názor byl pokud možno jednotný. To třeba tady vypadá, že jsme kandidovali na jedné kandidátce, ale ta kandidátka byla sestavená takovým tím stylem, že jsme se sešli a vlastně jsme zástupci různých takových skupin lidí. Nejsme nějaká jednolitá politická strana, která se rozhodla a takhle by den jako jeden. Tam má každý prostor, aby si řekl, co chce, jak chce a stál si za svýma názorama. Takže já jsem sice z jedné strany, která možná vypadá jako strana, ale je to prostě skupina lidí, který si každý myslí sám za sebe a mně se to tak líbí a nechtěl to nezávislý, no, ale i naši ostatní. A proto jako mám rád, když se o tom bude mluvit veřejně, aby si někdo nemyslel, že starosta šel za doktorkou, tam něco s ním někde kuku, pak to přednesl zastupitelstvo, to zastupitelstvo na tom jednou kativně řekne, no jo, co on tady zase, když to řekl do slova, publikuje, co zatím může být, a to my si to prohlídneme a zkontrolujeme. No tak co to je za to? Jo, takže jako by bylo dobré, kdyby to nešlo nějak dělat, nevím jak technicky, že bychom řekli panu doktoru Nevoralovi a paní doktorce Kličkové, jestli by se nemohla dostat, nebo by jsme my kolektivně zjišli dát vyšetřit chru, nebo preventivní prohlídku celý zastupitelstvo a přitom jsme si dali řeč. Že jo, já nevím, jak vyšetřit, aby jsme zvolili. Jsi tam ale dal, to je špatný.